Tak čeho se děje tu Pigman Minecraft a moc, ale moc se omlouvám za to, že nebyly videa. Byl jsem na škole v přírodě a nemohl jsem natočit. Jo? Tak naposledy jsme skončili u toho, že jsme dostali tyhle ty věcičky. Tuhletu čestku mám pro nic. Tak a jdu spát. Ale vážně se omlouvám, že nebyly dlouho videa. Vejce. Ježíš, jak to myslím, teď to udělá slepice. Že jsem si myslel, že to spadlo ze stromu. 3 jabka. Oh my god. To je super. Mám 5 jablek. Tady stromeček. Tady stromeček. Tady stromeček. Tady stromeček. Tady stromeček. Tady stromeček. Tady. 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 A tady. Tak, všech 13 nebo 14, teď se nepamatuju, kolik jich bylo. Chicken. You are a good chicken. Come on. Ty jsi zlá, slípka. Zgebni. Jsi zlá. Zgebni. Už mi to hodně vyrostlo. Do rukou ničit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dám motiku. Tak to je vážně super. Tak a jdeme to zasadit. Mám tu si s tím přivolat slepice s těma semínkami. Jo, jestli slyšíte nějaký hluk, tak venku hřmí. Je bouřka. Nesnáším bouřky. Chceš, ovečko? Chceš, pšeničku? Jít. Tak pojď za mnou. Chce i prašátko? Ne, praši nemá rádo. Gebni. Závečka. Tak. Takže co jsem to tady chtěl? Tak.
Co jsem to teď chtěl? Jo. Udělal si tam tu travičku. Jo, to je jenom kytka. Tady motika. Jo. Já se potom železo. Ale kdyby byly redstoneové věci. Jako. Normálně. Ta redstone motika. Jejda. Jejda. What? Pojď, já to přeskočím. Jsem super člověk, můžu přeskakovat fence. Tak. A já jsem chtěl konečně postavit tu střechu. Tak jdu ji postavit. No. Zgebněte schody. Fajn a nevím, tohle si nepamatuju, kolikátý je to díl. Já jsem tak blbej. Ale až tohle skončím, tak natočím někdy sem a vezmu si na to nevím, máma mi nedovolí vodku, ani pivo, ani nic. Divně se směju, že jo? 50 schodů. Bude akorát na střechu. Já mám střechu tam a jdu blbě. Fajn, natočím někde jsem. Teď zatím se rozhodnu, s čím to natočím. Buď si koupím monstra, samozřejmě natočím to někdy s kámošima. Třeba, nevím vážně, ach jo, to už nevyskočím. Tak. To se mi někdy takhle bugne. Budu potřebovat mnohem více dřeva. Já nesnáším bugy. A jednou natočím Hungry Shark. Evolution samozřejmě. To je moje hra.
Já nevím. Parkour. What? Nepřeskočím jeden blok. Oh. Jedu, takhle. Jú. To nepřeskočím. Jo, přeskočím. Jú. Jdu se vyspat. Počkat. Ještě nezapadlo slunce. A sorry, že tohle dělám. Že tohle děláme, ale jsem nachlazený, jo? To jste mohli slyšet i v hlasu. Jak mluvím. Možná. Já nevím. Jo, je to slyšet. Je nám vůbec lhát? Jo, skáčeme. Wow! Skáčeme. Jo, zapadlo. Jdu spínkat. Fajn, tohle asi bude konec videa. Já nevím prostě, co dělat. Teďko tam nějaký strom, třeba tam ten, a to už bude konec videa. To je zlá slepička. My. Teďko tam strom, ukončím video a pak se to vysmrkat. Jo, to je listí. Vod. Jak se tam dostalo to dřív? Tak a já mezím. Fajn. Tak tohle bude konec videa. Prosím like, odběr, jestli nemáte, a sdílejte má videa, prosím. Byl bych vám moc vděčný. A ukončíme tohle video zabití krávy. Fajn, tak snad se vám toto video líbilo. Pozdravujte. No. Pozdravujte rodinu ode mě, svoji rodinu ode mě a kráva se taky loučí. A říkejte a řekněte svým kámošům, aby mě sledovali, prosím, jo? Děkuju, tak čau. Blbá krava.